Dámy a pánové, milé děti, pane prezidente, rád bych vás uvítal u mého prvního gameplay videa, ke kterému jsem se odhodlal poté, co jsem koupil nový notebook a chtěl jsem udělat nějaký zátěžový test, abych viděl, co všechno zvládne, utáhne a podobně. Vybral jsem si hru Killing Floor, což je co-op survival střílečka. Vybral jsem si ji, protože není moc známá, není moc hraná a je to možná škoda, protože kdo by se nechtěl odreagovat u střílení hordy zombíků, že ano. Tak se připojíme a uvidíme. Můžeme vidět, že tady jsou různé perky, které nám zvyšují damage, poškození teda, no, rychlost nabíjení, dává nám slevu na zbraně pro určitý perk, povolání. Tak já si vyberu toho sharpshootera a půjdeme na ně. Je tam ten bullet time, který se vždycky nahodí při kritickém zásahu. Platí to pro všechny členy týmu, takže když někdo dá ten critical strike, tak se to zpomalí úplně všem. Tak se půjdeme podívat za těma našima spoluhráčima. Je tam jeden poslední živý, tak snad to přežije, bychom si mohli tak někoho zastřelit. Všem předem se omlouvám za různé faily přeřeknutí, protože opravdu na notebooku nejsem zvyklý hrát. A mluvit taky ne. Co jsem měl mluvit u maturity 15 minut, tak to bylo za trest. Jsem doufal, že to nikdy nebudu muset podniknout, ale přesto jsem si řekl, proč neskusit sakrat ten gameplay, co na to může být těžkého, že? Tak pojď Řízku, no honem. Už je tam dotluč. Je jich jenom 20, to zvládneš. Trvá mu to, no. Je to berserker, má katanu, takže spoléhá na to, že má redukci poškození, které jde do něj. Má vysoký attack speed s katanou a ručními zbraněmi. Takže je to takový opravdu pošuk s katanou, který pobíhá, všechno tam gosí. Už jenom 5 nepřátel a půjdeme do nich. Ještě si tam můžeme všimnout, že je tam 10 vln, po které tam nabíhají nepřátelé. A na konci přijde tedy boss, patriarch, což je takový pošuk, který tam vytvořil víceméně ty zombíky a posílá je na nás. Tady je obchod, ale jelikož nemáme žádné finance, tak si koupíme jenom munici do pušky a jdem počkat na zombíky. Tak hele kuře, je z DLCčka takový kostým. Ty já nemám, takže mám jenom obyčejný převlek. Tady tohle můžeme vidět ten perk a rank, je to 4 komando, což je zaměření na automatické zbraně. Já mám to odstřelovače, takže mám pušky, zaměření na snajprovky a podobné věci. V této hře můžu mít 2 různé taktiky. Buď to sedět na místě a střílet všechno, co se hne kolem nás, nebo pobíhat kolem a kosit všechno, co nám přijde pod ruku. Teďka si asi vybereme teda krásný headshot. Stát na místě a střílet, protože je to snazší, když jsme v týmu. Ale já se asi půjdu podívat sem, protože nemám moc na střelení. Na téhle hře se mi strašně líbí, že tam není žádný křížek na zaměřování, takže opravdu jdeme po paměti, nebo musíme už zamířit. Hele, Firehunter, pojď, krása. Můžeme se léčit, kvéčkem je to defaultně nastaveno. Můžeme samozřejmě léčit také spoluhráče, což je efektivnější, protože nám to nevybije tolik energie. Zombík, pojď. Nožem si ho sundáme, tak pěkně.
Ale moc jich tu není teda. Desert Eagle. Pouštního orla jsme si vzali. Tak, ale zombíky tu teďka nemáme. Což je škoda, protože jak tady nejsou, hele, zabili nám spoluhráče. Chudák malý, budeme pomstit někam. A tyhle nemám rád. Ale pojď sem. A ten by nás pobil. Tady jdeme pomoct tomuhle teda. Neviditelný, vyléčíme ho ještě. Tak prosím. Tak jsme ho zachránili víceméně. Sebe taky. Umři. Tak. Dobrý. Hele, chudák. Dobrý. Plna skončila a opět máme čas na nákupy. A aby to nebylo pořád jedno a to samé, tak zkusíme jiný perk. Dáme si třeba, co já vím, support, který používá brokovnice a má také zaměření na odemykání a zamykání dveří, je v tom rychlý, takže se opravdu hodí. Hlavně používá brokovnice, no, takže si koupíme, a tu neta je moc drahá, koupíme si tuhle. A ještě nám zbylo na armor, takže paráda. Tuhle brokovnici mám rád, protože má dokonce reflexní zaměřování a všechno. Střílí takhle pěkně, což se mnohdy hodí, obzvláště potom v dalších částech hry, kdy chodí už silnější nepřátelé, takže tímhle je rozstřílíme na kaši. Dali jsme si sekiru, kdyby jsme měli berserker, tak by se nám hodilo určitě více. Pojď se, mě prostě baví takové masakrózní hry. Ale chtělo by to více nepřátel, no. Tím jsme třetí, ale je to asi hlavně proto, že jsme nenastoupili hned v první vlně, nastoupili jsme až ve třetí. Těch nepřátel je vážně má. Pojď sem. Headshot. Všichni vyžírají. Není vůbec pěkné od nich. Tak musíme hledat, no, tak to proběhneme a třeba najdeme nějakou pěknou skupinku nepřátel. Nebo nás zabít, ale to bych opravdu nerad, protože by to bylo takový fail do videa úplně prvního, což by nebylo zrovna šťastné. Ale nikde tu nic nevidím. Tady někdo. Pojď sem. Dobrý. Pěkně, zatím to jde. Tak jsem to. No, říkám hop, dokud neskáču, to je špatné. Tak jo, ještě to chci aspoň hordu, ať se předvedu pořádně. Tady jich bývá většinou hodně těch neviditelných a těch pavouků. Takže se tu krásně skilluje to komando. No, ale musíme tady opravdu čekat a číhat a odhadnout si, aby na nás nechodili z obou stran, protože tak bychom opravdu snadno zemřeli. Ale hokuře, čau. Ještě jeden, krása. Ještě by nám tam mohli teda dát něco většího, aby jsme si prostříleli pořádně. Protože tady tohle všechno na jednu ránu, to je nuda celkem. Tak jsme u obchodu, tak tady už asi počkáme. Neviditelný. Tak. Stalkera jsme pěkně dostali. Ale to je asi všechno. Ještě pavouky. Dobrá, ještě jeden. Stalker. Hele, potvoda. Tak, a jdeme nakupovat. Tentokrát zkusíme třeba co? Dáme si
Firebet, ne, nevím jak se jmenuje, ale já tomu říkám Firebet podle Starcraftu, tam se mi strašně líbily. A koupíme si plamenomet a Uzi se zápalnými náboji. Je taková opravdu opičárna. Ten plamenomet je opravdu úžasná zbraň. No, krásný damage. Ještě když zapálíme nějakého většího nepřítele, no tak začne hoře tam máchat rukama, takže opravdu efektivně. Je to zajímavé. Nejsem si jistý, ale myslím, že je to takový, je to styl Stalkera, i ten engine a všechno. Možná je to dokonce předchůdce tou grafikou. Jo. Takže tak k tomu. A jdeme teda zapalit pár nepřátel. A tak, první skupinka. Pojď. Jenom se to hodně blbě ovládá, protože je to strašně škubé. Tak kadence je. Tak, pěkně se rozprskl. Neviditelný. Dobře. A tam jde skupinka, paráda. Haha. Zhořte, udělám z vás hamburgery. Toast time. Au. Prevít. Tak jdeme. A opravdu chodí ze všech stran, takže se na každého dostane, což je super. Jenom na někoho se dostane více, na někoho méně. Já jsem už na 4. příčce, netuším jak to. Možná protože se opravdu nebojím a pobíhám kolem, zatímco oni tam stojí na místě a čekají, co k ním přijde. Neříkám, že je to špatná taktika, je to velice dobrá taktika, ale není to až tak zábavné. No, pobíhat to, opravdu se spoléhat sám na sebe. Občas záhub. No, musíme se léčit, musíme opravdu utíkat. Tak si píchnem do žíly. Jdeme dál. Hele, pavouk, pojď sem. Dobrý. A špatný. Pomoc. Ne, dobré, zatím je to ještě snesitelné. A tady jsem něco slyšel. A Stalker. Ještě jako ten maník s plamenometem máme určité rezistenci na oheň, takže se můžeme klidně zapálit a moc nám to neuškodí. Tak, schořte smradí. Ještě. Ano, krásně padají. Nabijem si. Tak ještě další skupinku, pěkný. Není tady něco? Není. Tak pojď ty. Dobré. Už jenom 2 nepřátelé, tak dobře. Takže dám tohle video asi až do 7. vlny. Budou chodit maníci s motorovkama, flashpowny, což jsou nejsilnější nepřátelé hned po bossovi. Tak, to jsme viděli a dáme si sharpshootera, koupíme mu kuši. Protože kuši je velice silná na ty elitky, zvláště když je zasáhneme do hlavy. A ruční zbraně jakou, tak asi no dual hand kanony. Granáty. A na granát už nemám, tak jo. Nabijem si a kuši. Takhle je to lepší už být s tou skupinou ty další vlny, protože máme vyšší šanci na přežití, což se rozhodně vyplatí. Tak jo, počkáme, už začíná vlna. Co do nás přijde. Jsem celkem zvědavý, teďka už budou chodit s motorovými pilama. Ale jako sharpshooter bych s ním neměl mít žádný problém, protože... Pojď sem. Ale vyžrali mě ho. A už tam slyším motorovou pilu. Jestli ho zahlédnu v okýnku třeba. No, to asi nebude fungovat. A tamhle je další. Vidíte, že s tím sharpshooterem je to skutečně snadné, protože on má bonusové poškození k zásahu do hlavy. Takže s tím opravdu dáme
toho skrýka na jednu ránu. Jo. Vidíte, to je procházka růžovým sadem. Ačkoliv kdybychom měli třeba nižší rank, tak nám to až tak nepomůže. Tohle jste udělali chytře, pánové, že jste tam byli u těch dveří. Jo. Tak já si prchnu, tak. Prchnu. Pomoc. Ne. Nechci umřít. Ještě jsem moc mladý na to, abych umřel. Au. Takže první fail v našem videu. Moc se mě na tom nedaří, no. Upozorňoval jsem, tak to musíte snad chápat. Tak jo, ještě počkám do té 7. vlny, aby chodili flashpounti a ukončíme to. Snad to teda oni přežijí. Jak už tam mají medika, možná šikovného celkem, tak by měli šanci mít. Když teďka to s ním vypadá dobře. Ale už je příšeráci zatlačují. Měli by se vzchopit a trochu to prorazit. Zvlášť tady tenhle s tím balpapem do něho střílí, což je neefektivní zrovna, protože jak se ten skrýk naštve, no tak je schopný rozsekat cokoliv. Možná kromě berserkera, který má zase nějaké vylepšení a ty skrýky je schopný rozsekat, aniž by se ho dotkli. Dělá se to speciálním útokem, hlavně které je defaultně na kolečku a je to taková silná rána, která toho skrýka dá mu takový stun a on se nemůže hýbat. Takže už dva nepřátelé jenom tak. Dáme si support, tam máme brokovnici, aby jsme měli aspoň nějakou zbraň. Na 5. perku máme nějakou zbraň a na 6. perku, což je nejvyšší, máme ještě lepší zbraň z toho typu povolání, které si dáme. Tak já mám už 6 na tom supportovi, takže tam mám dvouhlavnou brokovnici, která není nejlepší, ale určitě se hodí třeba i proti těm skrejkům, i proti flashpoundům, ale potřebujeme potom pomoct. Tak honem do obchodu, aby jsme si koupili, netuším co, protože na nic nemám, ale aspoň vestu. Si řekneme o peníze, třeba nám něco půjčí. No půjčte mě brazy. Tak ty aspoň, že bys tam něco dal, no tak. Tahle spolupráce je opravdu úžasná, tak si koupím aspoň 2 brokovnice, ať máme nějakou záruku, že nám nedojde munice hned. Sice nás asi zabijou, protože nemáme armor, ale třeba ne, uvidíme. 5 vteřin do zahájení. Já jsem zvědavý, jak dlouho přežiju teďka. Dlouho jsem to taky nehrál, jo. Ještě k tomu teďka ten notebook, to ovládání ta klávesnice je prostě zvláštní. Ano. Se mi líbí, jak vždycky skočí v tom zpomaleném čase. Takže. Good. Dobrý. Zatím to jde. Ještě 190 nepřátel. Se mi taky líbí, že tady jsou opravdu stovky nepřátel pro každého. A schovat a sakra. Vrahu. Dobrý, a skrejk. Tam nahážem granáty pěkně. Dáme si dvouhlavnou rukovnici. Zkusíme ho potom rozstřelit. Třeba to přežiju. Třeba sice ne. Ale zkusit se to musím, nejsme přece máslo. Sakra. Tak nám ho vykradli, ale ubrali jsme mu hodně, takže jako bys ho zabil sám. No by to vylečilo nás, díky. Můžeme poděkovat.
nám aspoň vzal nějakou práci, že se nemusíme sami léčit. A tady už protrhli obranu, rozbili nám dveře, tak to tam trochu vystřílíme. Jau. Tady by to taky chtělo trochu. Další skrejk, sakra. Pryč, pryč, pryč. Utec, puste mě. Tak. Načneme je trochu, aby to mohli dorazit. Jau. Já umřu znova, já už to vidím. Bum. Můžeme zase speciálním útokem vystřelit s obou hlavní naraz. A tady máme už flashpounda. A pryč, pryč. Který nás tam asi teďka rozbije. Ne, protože on opravdu, jak se naštve, tak je k nezastavení. A 11 životů, super. Vyléčit ho ne? Zatím žiju, to se musím pochválit. Protože opravdu je to celkem záhul, jak nemáte pořádnou zbraň a armor a ještě k tomu jste to nehráli dlouho. Další skrejk, to je úžasné, tak to aspoň tady trošku vyčistit. Headshot, dobrý, dobrý, au, špatný. Pavouka, super. Skrejka pomůže, dobrý. Tak, ten se rozprsknul, nemáme munici, sakra. Tak jo. Skrejk, to je špatné. Tak jo. Bum. To se chyba. Dobrý, dali jsme ho. Tak jo. Tímto bych tento gameplay tedy ukončil. Velice vám děkuji za sledování. Pokud se vám to líbilo, tak nezapomeňte lajknout, já budu velice rád samozřejmě a podnítí mě to k další tvorbě. Pokud se to bude líbit, tak začnu samozřejmě tvořit trochu aktivněji. A to bude asi všechno. Takže vám děkuju a mějte se hezky. Čau.